To si ma tu poslal. Nevím. Jsou tu monstra. A už tu vidím porad prvé. No, A já jsem spadl z mapy. jo, musíš sbírat coiny. Toto je extra silné. Však to vypadá úplně pěkně. Já Vypadá úplně normálně. zabije tě na 2 hity. Já jsem v baráku. Já jsem našel auta. Já jsem našel auta, můžeme se zvést. Ty auta jsou duchárské. Jaj. Ale já jdem do garáže do domu. Hej, on zdrhl. Jo, hej mě, za mňu. On nemůže jít do garáže, nebo co? Pojďem. On se sekel. Co robí? A jako má krásnou jináč prdel. A zmizli jsme. Takže to bylo Ryder, první. ináč, já jsem si koupil tuto Error baterku. A zobral se ještě s ním? No. Já nemám už, já jsem si koupil heal. Počkej. Toto bude dobré. Sbíraj ty plošky, to jsou coiny. Teďka zdrhaj před tímto monstrem, to je strašně Ona se sem dostane? To se zaplat? Tak dostane. Ano, musíš skákat. Potom, když skáčeš, tak on dostane cez ten plot. Ty jsi zomrel? Ne. A on se to sekel. Yes! Ale Ne, to on jdeme. se už nesekel. A proč jde furt po mně, Ryder? Však ty si ho zeber. Ale jak já mám půl života? Ne! Schovaj Nemáš, se do vole. domu. Jak? Do killu. Jde? Nejde, co má ty šálíš? No ten On nejde po mně. Yes, Nešel po mně. dokázali jsme to. On šel po tebe. Jo. Ryder. Hej, kup si ještě něco. Nekupím. Koupím si maximálně plus heal a... Já si Já nemám. Cartoon Cat push. To si kup, to je dobré. To by Ok. mal být plišák, který tě ochrání. Mám ho! Cucky! Já jdem sbírat. Já tež. Jaj. Dvaj. Ty mi to jdeš zebrat zas. Ten koňas. Hej, tam něco je na té zemi. No. Co to je? Člověk. Já na něho... Jo, ale po němu kluzneš jako The Squid Game. Au. Já po něm furt kluzám a já jsem ani nejsem na něm. Pomoc. Mě tady tento Cartoon Cat neochrání. Tak na co je? Já nevím. Stál 5 coinů. Tak asi chápem. Yes, prežili jsme, Ryder. Dobre, já mám strašně 42 coinů. Co ma vytlačil ven? Já mám 42 coinů. Daj si ten plus heal. Já si koupím ho. Koupím si ho? No. Já ho mám ještě v inventáři. Já si ho healnem. OK, mám. Healujem. OK. A tady to tě nezabije, jsem počul. O No. této hře. Můžeme jít tam? Já tam jdem. Najdi coiny. Hledám koně. Hej, ale kdo to je teďka? Já jsem si nepřečetl ten obrázek, kdo to je. Ani já to nepotřebujeme to čítat. Aha, tam se nedá jíst. Ale nesrandujem, dá. Len já tam nechcem jíst. Lebo je tam to monstrum. Nedá se tam jíst. Dá. Jak jsi se mi nachytal? Nedá. Nejšel jsi tam. Tak tam choď. Až k tému monstru. Hej, ale kde to je? Kde je to, co má být tu? Já jdu se pozrieť do... Já to bylo hned to monstrum, určitě. Já jim dám emocem. Nemůžem. R. Shift. Kolik máš ty životů? Kup si ještě životy radšej. Bych ti doporučoval. Já Pozri, skupím. já mám plný. Já skupím, nevím co. To co je za monstrum? Hej, tam vidím. Mám coin Já tež. a já vidím ještě jeden.
Ono Ja ide- vidím tiež ešte. Ten mi nechaj. Tak. Ja som ho zebral. Nezebral. Ja som ho zebral. Zeber si to mushroom. Nezeberem, ty si ho zeber. Ide po tebe. Nechod za mňou! Chod do riti. Ja idem hore. Ja ťa zabijem! Hej, keď ma zabije, ale nebudem to hrať. Keď ma, Ale ja som ho tam nedoprovodil. Nelákaj tu na mňa, ja tu mám... Ja som ho tam nelákal. Lákal, ty si šiel okolo baráku a nalákal Áno, si tam. ale ja Ja som... mám error baterku za víš koľko? Že kúkaj koľko, za $35 a toľko už ja nemám. Ja mám 36. Ty máš 46, ale ne 30. Dej mi ten coin. Ja nemám žiadne. Ale ja som nemal tej žiadne. Ja som znova v budove. Ale tento by mal byť hodný. Do. Tento Siren Head, to nie je Siren Head, ale ten lampový. On by mal byť hodný. On mňa zabil. Ale on by mal byť hodný. Prejdite. Poď do baráku. Som v baráku. On mi prechádza cez baráky. Vy? Ja idem do vody. Ja? On mňa zabil. Ja som ve vode. Pomoc. Ja som ve vode, ja mu utekám. Ja Ja si heal. Ja nemám. Ja som si dal heal. Ja som si dal heal. Ja Ne. Heal. Heal. Yes. Prežili sme to. Ja si musím kúpiť ďalší heal potom. Ja skúpim shield 2. Ja potrebujem coiny. Ešte víc bude. Fú, mám 2 healy. Mám 2 healy. Mám ich. Nechaj mi pár oných, nech mám aj ja healy. Hej, ale ja fakt potrebujem. Teka, toto co je? To je Snake, ktorého som tam už videl. Hej, ale kde sú coiny? Tady. Oni sú na tej ceste? Co? Oni sú na tej ceste? On ide po tebe! On ide po tebe? Co? Co mu je? Co? Tomu Snakeovi? Pozor! On cestuje. Kde? Hej! Pozor! Ja utekám. Ne! Nemôže sa dostať do výťahu. Nemôže sa dostať do výťahu. Nemohol sa dostať do výťahu! Tady Nechaj ma! Tady Yes! Tam byly bariéry. Ja chodím do zeme. What? Ja som chodil na zem. Nech je už to prasa! Niečo, to je prasa bez noh ináč. Co? Siren Head! Yes, Siren Head. To je to, kde sme bol, to je to, kde si ty zomrel. Ne, ale ja som tady nezobral. Zomrel si. Ja idem do baráku, ten by mal ináč ochrániť. Ja som v baráku. Je tu postel. Gauč. Ja idu tež. Je tu krp, ja chcem. On dokáže. Vidíš? On dokáže. Mám heal! Healuj! Ne! Healuj! Cípol si. Máš error baterku ešte? Ne, Máš. nemám. Pomoc, on tu je stále. Ja to serem. Co? Debilná hra. Ono ti to všetko vymaže, ani v inventári ti to Hej, nenechá. poďme si zahrať to Red Dance. To je ešte horší blbovina. To už ma nebaví duplem. Ja idu tež. Hej, môžu vybrať týka ja? Možno Mystery 3. Nebudem. Toto! Say monster, say gay. Počkaj, nepripájaj sa tam, jak sa to volá? Megalodon. Mega. Co je, jaký men? Debili. Megalodon. Kede? Ja myslím toto. Dáme. Vyber ty. Toto.
Ja som pripravený. Ne, ešte sa nepripájam. Ja hľadám, môžeme tu mať svoj server. Fakt? Zadarmo? Áno. Co? No, ale ľudia, tento diel si dáme na budúce, túto hru. Takže čau.